Ahoj, já se jmenuji Jirka Vávra a tohle jsou Rváči s osudem, který tradičně odstartujeme citátem, tentokrát z úst Coco Chanel, a to, že krása začíná ve chvíli, kdy se rozhodneme být sami sebou. A já tu dneska mám známýho moderátora a hlavně novináře Čestmíra Strakatého. Čestmíre, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak vy to máte se vztahem vlastně jako k vlastnímu tělu, k tomu, jak vypadáte? Nebo... Asi složitě. Má to nějaký vývoj. Jak jste řekl na začátku ten citát, tak vlastně je to dobrá myšlenka. Bojím se, aby nebyla nejlepší z celého toho podcastu, ale je velmi pravdivá. No. Prošel jsem si nějakým vývojem, který byl místy relativně dramatický, protože jsem chvíli bojoval s nějakou jako poruchou příjmu potravy, byť nediagnostikovanou, takže je to takový jakože to, ale jsou lidi, kteří mi řekli, že to tak bylo, takže na ně dávám. A to trvalo poměrně dlouho. Začalo to někdy na střední škole, řekněme, nebo na začátku vejšky, a pak trvalo to třeba 13 let, tak nějak jako plus minus. A vlastně se dostávám někam tam, kde možná je ten citát, až opravdu jako, možná tam ještě ani nejsem. Řekl bych, že se tam dostávám jako v posledních měsících, ale je to taková ta věc, kdy já vím, že to pro mě bude problém jakoby navždy, nějaká jako vztah možná částečně k jídlu, ale spíš hlavně k tomu, jak jako já se vidím a tak. A vlastně nevím moc, no. Je to možná věc i nějaký profesionální práce, kterou zatím nedělám. A vy jste říkal, že to mělo nějaký konkrétní projevy, které byly nějak diagnostikovaný. Nebyly, ale přátelský diagnostikovaný. Byly sebe diagnostikovaný. Aha. A pak i jako profesionálně, protože já jsem byl v podcastu, který se jmenuje Hrana, který se právě zabývá tím, jak vlastně muži se vnímají a jak jim prochází nějakým jako bojem, v úvozovkách bojem. A ty projevy byly různý, měnilo se to v čase. Já jsem vlastně často na to přicházel až zpětně, protože člověk sám si to v tu chvíli moc neuvědomí, že najednou je prostě v zajetí nějakých stereotypů, které jsou vlastně absolutně omezující život, že prostě potřebuje v určitou chvíli jíst určitou věc a pak hodinu a půl prostě běžet, aby se prostě cítil mentálně jako správně. No, takovýhle to mělo přibližně projevy a projevovalo se to i určitou jako asociálností, byť já jsem vždycky byl takový jako introvertní, ale jako tohle bylo vlastně takový, že v určitou chvíli si řeknete, no tak já buď půjdu ven a tam budu jíst tyhle ty věci nebo pít tyhle ty věci a bude to pro mě znamenat tohle, anebo si tady dám věc, která mě nějak jako emočně jako naplní jinak. A vlastně to pro mě bude lepší, byť budu sám doma, prostě nevím něco, jo. Takže takovýhle to mělo projevy a vlastně mě to hodně limitovalo třeba 5-6 let, no. Tak nějak to bylo. A vy jste říkal, že když jste si dal jídlo, tak potom tam bylo jako, abyste se mohl zasloužit jít si zaběhat. No. Bylo tam vždycky, ano, v určitý fázi toho, a ta byla vlastně asi nejhorší, nebo taková jako nejintenzivnější, nejdelší byla taková, že prostě, že tam vždycky byla jako prvek odměny a prvek trestu, řekněme. A tak to prostě probíhalo, no, že jsem měl nějaký rituály, co se týče jídla a co se týče specificky i toho, co to bylo, a za ty pak vždycky jakoby, a ten trest je samozřejmě velmi v úvozovkách, jo, ale pak prostě jsem věděl, že prostě musím dělat něco jiného a tak, a ten život tehdy byl velmi takový jako nakouskovaný a podobně. No. Ne, a když mluvíte vlastně o tom, že jste trošku byl nebo stál mimo tu společnost někdy, tak bylo to z jakého důvodu? Bylo to proto, že jste si nevěřil? Nebo? Ne, to bylo fakt jako z toho důvodu, že já jsem tehdy hodně
Já jsem měl vlastně radši ten svůj stereotyp a zejména to, co mi dávalo to jídlo a to okolo toho, vlastně i že to cvičení nebo to běhání a to vlastně okolo toho bylo s tím jako spojený. Čili já jsem měl radši tohle, než jsem měl tu společnost nebo to, že když vím, že prostě půjdu někam na party, kde budou nějaké jako drinky nebo něco, tak vím, že to pro mě znamená, a znovu mentálně, jo, není to realita, je to, co probíhalo v mojí hlavě, že to pro mě znamená, že jsem přijel prostě o x kalorií víc a teď to znamená, že to budu muset nějak jako vykompenzovat, což najednou už mi rozhazovalo prostě celý můj jako vzorec a bylo to velmi vlastně složitý, no, že prostě mentálně jsem se dostal fakt jakoby do toho, že vlastně chci tohle a nechci nic jiného, což prostě vedlo k tomu, že jsem jako byl tak jako solitér, no, jako hermit. A dá se to definovat vlastně jako, že jste se potřeboval hodně starat o to, jak vypadáte, to jsem řekl blbě. Ne, asi ne, ale vlastně ne, jo, protože ono, součást toho je jako pohled člověka na sebe a já jsem vlastně, já už jsem o tom právě mluvil i v tom podcastu, že v určitý fázi zejména, ale vlastně celou dobu a vlastně i dneska do jistý míry, ale je to jako daleko lepší, než to bylo, tak já, možná je to úplně normální do jistý míry, jo, samozřejmě záleží na tom, jak na to člověk reaguje, tak já se prostě jako nemám moc rád. A ten pohled na sebe je vždycky zabarvený tím nejhorším, co člověk vidí. Já nevím, jestli to tak máte taky, nebo prostě vlastně nevím, jak to mají lidi. Ale já jsem to tak měl jako hodně v určitý době. No. A prostě když byla taková ta fáze, která vlastně byla nejkomplikovanější, tak to bylo i tak, že jsem se prostě fakt jako vážil několikrát za noc a podobně, ale to nevedlo k tomu, že jsem byl v nějaký pak někdy jako spokojený, že bych si řekl, tak teď jako super, třeba vážím málo, jo, protože vlastně i když jsem vážil relativně málo, třeba o 15 kg méně dneska nebo o 20 skoro, tak jsem stejně nebyl spokojený, protože furt to bylo jako vlastně špatný, ale ne objektivně, fakt jenom vlastně to je o tom, jak člověk vnímá sám sebe. No. Ale co znamená vážil málo? Jako když si řeknu, že máte o 15 kg méně než dneska? 20, než jsem, ale ne málo. Já jsem nikdy nebyl, nikdy to nebylo tak, že by to bylo jako nějaký život ohrožující. Ten můj příběh není jako příběh anorektický. Jo? Není to příběh... Já se někdy trochu zdráhám jako vlastně o tom takhle mluvit, protože vím, že lidi zažívají jako vlastně hrozný věci v tomhle úhlu pohledu, že jim fakt jako často jde i o život. A to mě nikdy nešlo, jo. U mě to mělo fakt jenom ten efekt, jakoby, jak ten život jsem prožíval a ten sociální. Nemělo to efekt ten, že bych prostě zhubnul například. No tak jako to je relativní, ale jako ne zdravotní. No já jsem vážil třeba, nevím, jako 70 kg, což je vlastně v pohodě, že jo? Nebo jako pro někoho je to v pohodě. Ne, a proč se ptám? Protože když jste se třeba ptal, jak já se jako cítím, tak si říkám, že vedle vás já musím prokázat trošku jako jiný kvality. Že si říkám, já bych si přál mít takový vlasy, jako má ten Čestmír, jo? Že to by pro mě jako... A že mně přijde, že vy vlastně můžete, nebo vlastně působíte jako vzor atraktivního muže. To bych se jako nebál vlastně říct. A zároveň, ale zatím je zajímavý, že vy takhle vůbec necítím. No? Já se tak jako vůbec necítím. Nikdy jsem se tak necítil a teď se tak necítím. Vím, že to tak asi je, protože to slyším občas, takže já to jako vnímám, nejsem úplně zaslepený. A navíc teď prostě jsem ve spokojeném vztahu, dlouho mám ženu a všechno jako super. Takže tím se to vlastně hodně změnilo. Jo? Tím se to hodně změnilo. Ale stejně se na sebe do jisté míry, ne tolik jako dřív, ale do jisté míry se na sebe jako podívám stejně. A vlastně nevím, jak tohle, jak jako fungovat tak, abych třeba tohle to, co říkáte, abych to nějak jako internalizoval, nebo jo, neumím to prostě. No. A můžete popsat ten pocit toho, nemám se rád, nebo dívám se na sebe? To se strašně těžko, mně se to fakt těžko popisuje, protože... Mně se to strašně těžko popisuje. Já to asi nedokážu moc říct, protože to je takový jako niterná prostě věc, kdy prostě víte, když se na sebe podíváte do zrcadla, že někdy je to jako OK a někdy je to vlastně jako hrozný. A já zároveň ale už v tuhle chvíli jsem tam, že jako já objektivně vím, že to jako není hrozný.
ale stejně to v té hlavě nějak jako do jisté míry je. No. A dřív to bylo tak, že že já jsem se fakt jako neměl hodně rád, no. Ale nedokážu to popsat. Já přemýšlím jenom nad tím vlastně pojmem jako nemít se rád. Já vlastně nevím, jestli je to správně vůbec použitý to slovo, jo. Možná bych měl použít jiný slovo, který akorát v tuhle chvíli nemám, a to asi není důležitý, jak tomu jako člověk říká, nebo jaký používá slovo. V tomhle případě mi přijde, že je, jestli to tady jako víc o tom jako nelíbil jsem se sám sobě, nebo nelíbím se sám sobě, anebo vlastně nemám se rád jako z podstaty, jo, tak kde jste to měl vy na té škále? Tak já bych zase teď tomu nerad přidával nějaký znamínko, který tam třeba není, abych to slovo nepoužil špatně v kontextu někoho, kdo třeba to má daleko horší. Jo. To zase, jako bych se vlastně teď, jak potom mluvíte, tak se toho možná trochu bojím, abych fakt nepoužíval nadarmo slovo někoho, který by třeba použil někdo, kdo je jako vysloveně depresivní, až hůř, jo. Což zase já jsem taky jako nebyl. A možná je přesnější použít nelíbil jsem se sobě. Možná to taky je přesnější, ale zároveň si myslím, že a teď jako vlastně si budu trochu odporovat, ale zároveň si myslím, že to nemít se rád vlastně v určitou fázi bylo docela přesný. Ale já to fakt nedokážu popsat, protože to je tak jako jenom něco, co s tím se prostě člověk budí a když prostě pak si v nějaký fázi uvědomujete, v jakém jste jakoby problému a zároveň se pořád vidíte špatně, a zároveň víte, že ten život je vlastně na hovno, a že vlastně děláte jako nesmysly a že přicházíte o přátelé a že tak jako, no, já myslím, že to je docela jako vlastně přiléhavý do jisté míry. A zároveň si neumíte pomoct, jo? Ne, já jsem si neuměl pomoct strašně dlouho, jako. Já jsem se o to snažil, ale nešlo to. A vlastně mi s tím pomáhalo jako pár nejbližších přátel nějak, jako že jsem jim to dokázal říct, ale to už bylo třeba po několika letech toho, kdy jsem v tom nějak jako plaval. A všichni se namysleli, že jsem prostě asociální debil. Což jsem možná s tím byl stejně, ale prostě byla tam tato věc. Já mám pocit, že jsem to třeba některým lidem jako nedokázal vlastně vysvětlit doteď, jako co se dělo, protože to se strašně jako těžko se to předává, no, protože ta zkušenost je podle mě úplně nepřenosná. Co byste vlastně tenkrát s těma zkušenostmi, které máte dneska, jako potřeboval, aby, dejme tomu, jste z té mlhy jako dokázal na chvíli jako vystoupit? Tyjo, to je vlastně dobrá otázka, na kterou já nemám dobrou odpověď, protože se vlastně stalo poměrně dost věcí v tom životě, které mě někam posunuly. A myslím, že žádná z nich sama by možná jako nestačila do jistý míry, jo. Protože, jak jsem říkal, seznámil jsem se svojí současnou ženou, která pro mě byla absolutně jako důležitá, ale to už bylo v době, kdy já už jsem byl na nějaký jako cestě ven z toho, jo. Kdy už ta práce nějak jako by probíhala, čili nebo ven, aby to bylo prostě lepší. A mě prostě třeba umřela máma před asi 6 lety, no, 5 lety. A to pro mě byl jako asi nejsilnější impuls v životě, který jako do jistý míry změnil můj život a změnil mě jako člověka velmi, no. A myslím si, že to je jeden z těch impulsů, který vlastně byl v důsledku možná úplně nejdůležitější. Protože to mě fakt jako vlastně nasměrovalo úplně jiným směrem, no. A je to něco, s čím vlastně doteď se nějak jako vyrovnávám, nebo něco takového. Ale zároveň vlastně teď nad tím hodně přemýšlím, hodně se k tomu vracím, že ta doba vlastně mi ukázala hodně a já jsem se potom ještě nějak jako staral o tátu, který měl nějaký zdravotní problémy a to fakt bylo něco, co mě z toho do jistý míry jako vytrhlo, a nebo spíš mi to jako ukázalo nějaký jako kontext, který jsem možná neměl, no, do té doby, že to bylo byť jako nesouvisející úplně, ale vlastně hrozně důležitý, no. A co myslíte tím kontextem?
Dobrá otázka. Složitá. Nejde jenom o to zjistit, že prostě je nějaká smrtelnost a že některé věci jsou důležité. To je takový jako banální, byť je to samozřejmě taky pravda, ale je to banální. Ale člověk se spíš nějak jako musí sám vyrovnat s nějakýma chybama, který třeba udělal. A najednou prostě vnímá, že třeba jde ještě někomu jinému o život a že vlastně ty problémy, které jsem měl, jsou vlastně jako malicherný. Byť nejsou, ale vlastně jsou. A to, že vlastně se jakoby, nechci říct stavím na vlastní nohy, protože to není jako pravda, jo, ale najednou jsem prostě byl postavený do úplně jiných rolí, než ve kterých jsem byl předtím. Mm-hmm. Jako do úplně diametrálně jiných rolí. A to nějak jako mi asi tehdy dalo dobrý impuls mimo jiné, no, ale těch věcí bylo víc, jako tam se fakt sešlo víc věcí, ať už byly prostě později pracovní a nebo i to, že jsem o tom prostě začal mluvit, takže jsem si to začal nějak jako uvědomovat už vlastně předtím, jo. Ale myslíte si, že jste mohl být, a teď plácnu, ovlivněný vlastně tím, jak média, konec konců, kterých myslím, byste, ne? Myslím, že ne. Ne. Neměl jste jako vzor, nebo dneska jak jedou ty Instagramy? Ale pokud jo, tak podvědomě a nedokážu to říct. Aha. Je to možný, že ty věci jsou tak podvědomí a tak jako vrytý do života, že si řeknu, OK, tak nemáš sixpacks, tak vlastně jsi jako bezcenej, něco takového. Je možný, že to tam někde jako v podvědomí je z různých důvodů, ale já jsem si to nikdy takhle neuvědomoval. A nikdy jsem ani nechtěl jako vypadat nějak, nebo být nějaký, protože moje cesta nikdy nebyla taková jako k něčemu, ale spíš to byl takový jako útěk, jako když to mám takhle říct, byť to nedokážu moc líp specifikovat, takže vás rovnou zastavím. Ale fakt jako nikdy to nebylo takový, jako že hej, tak já chci být svalnatý, nebo chci prostě vypadat nějak. Já jsem nikdy tyhle ty věci jako ani sám pro sebe jsem si to třeba neřekl. Jo, že bych chtěl prostě mít třeba ten sixpack, nebo něco takovýho, jo, ne, fakt ne. Spíš prostě jsem tím nějak jako kompenzoval ty věci v životě, no. Takže to bylo nějaký zaměstnání se? Možná, že to byla součást toho, no. Možná, že to byla součást toho, možná, že to bylo takový to, že člověk vlastně nemá pevné věci ve svém životě, tak jediný věci, které může kontrolovat, budou tyhle, ale o to víc se bude kontrolovat a o to víc pro něj budou jako důležitý. Aha. Že to, možná to tak je, no, ale já to fakt nevím to. Nevím to. A není to tak teď, jo. Třeba teď to tak není. Já v sobě mám takový jako střípky těch věcí a ty problémy se trochu vracej, ale jsou vlastně tak kompenzovaný tím, jak vlastně dobře se teď mám, když to mám takhle říct, že pro mě nejsou takový problém, ale já je spíš jako cítím a vím, že tam jsou a vždycky se jako připomenou, vystrčí jako hlavičku někde a já si řeknu, jo, já vím, že tam jako seš, ale já tě teď takhle jako odstrčím dál a dobrý. A tak já doufám, že to tak zůstane, no. No a jak dneska se o sebe staráte? Já vlastně, tak já potřebuji cvičit, což vím, že je součást do jisté míry problému, protože cvičím jako hodně a do jisté míry i nezdravě, byť daleko líp, než to vlastně bylo. Já necvičím každý den a necvičím každý den 2,5 hodiny a nedělám k tomu ještě jako běhání, já nejsem úplný magor. A tak to bylo? Tak to bylo v určitou fázi. Tak to bylo v určitou fázi, no, že jsem to jako fakt přeháněl vlastně. Aha. Ale tak už to teď není, no. Ale zároveň cvičím v podstatě každý den a vím, že když jako necvičím 2 dny, tak už jako jsem hodně nervózní. A je to takový, že už je to, že pak jako fakt jsem schopnej a teď to přeženu, ale ukončovat dovolenou kvůli tomu, abych jako něco mohl to, jo. Samozřejmě, že ne, protože to, ale zároveň vím, že si musím vybrat dovolenou, kde to bude možný. Protože jinak to potenciálně může být asi trochu nepříjemný. Pro mě spíš jako vnitřně. Už bych asi nedělal věci, co jsem jako dělal dřív. Ale je to spíš proto, aby se prostě člověk cítil dobře a v pohodě, no. Což má nějakou svou cenu pro mě. A projevuje se to hlavně tímhle. Jinak já, co se jídla týče, tak já jsem teď relativně v pohodě. Já vůbec přemýšlím nad tím vlastně tématem té krásy. Je krása vlastně jako něco, co pro vás má jakou hodnotu? Tak hlavně je subjektivní. Nemá pro mě velkou hodnotu, nemá.
Asi ne. Já bych ji asi nedokázal použít sám. A za prvý, protože to dělal, že jo? Ale jako já bych ji jako nepoužil. A sám k sobě myslím. Že mě tak jako, tak o mě mluví jiní. Já to jako beru jako takovou jako pohádku, kterou slyším, ale vlastně není to něco, čemu bych přikládal úplně velký význam. Byť chápu, že někdo možná řekne, hele, tak ale ty máš jako na Instagramu tyhle fotky, ty musíš jako vidět, co děláš. Ale to je prostě jako nástroj. To je jak když vyfotíte prostě auto. Pro mě, mám takový pocit, jo. Je to vlastně úplně odosobněný do jistý míry. Já to myslel spíš tak, že ten předpoklad toho, že někdo se potřebuje hodně nutkavě starat sám o sebe, je z toho důvodu, že vlastně chce se líbit hodně, jo, chce být hodně atraktivní. Ne, já jsem to takhle nikdy neměl. Fakt jsem to nikdy neměl takhle a jak říkám, to by bylo to, že já jakoby k něčemu směřuju, nebo já mám jako nějaký cíl, ale já jsem to tak nikdy neměl. Já jsem spíš prostě jako nějak se propadal a nějak jsem jako kompenzoval to, co se dělo. Ne, že bych si řekl, tak já chci být jako on, nebo něco takového. Fakt jsem to tak jako nikdy neměl a ani mi nešlo o to, aby mě to okolí nějak vnímalo. Protože mě tehdy o to okolí jako vlastně vůbec nešlo. Jo. Já jsem se vlastně ani nikde... Vlastně nebylo ani jak, jo. Takže já jsem to fakt takhle nikdy neměl. A nevím, jestli to tak nikdy budu mít, protože mám pocit, že tenhle můj vztah je už nastavený jako tak jako nemocně v úzovkách, že nevím, jestli bude někdy jiný. No. A vy velmi často zmiňujete vaši ženu, jo. Že vám v tomhle jako velkou oporou. Je to tak. V čem vám vlastně ten vztah pomáhá? Já nevím, to jo. Asi jenom tím, že prostě je, no. Že jako moje žena je samozřejmě velmi chápavá a tolerantní, asi by se dalo říct. Ale to asi není to zásadní. Jako to zásadní je, že mi to prostě nějak jako fakt jako ukotvilo. No. A že mi to dalo, a jak jsme se bavili o tom kontextu, tak mi to dalo ještě zase novou úroveň toho, jak já se na sebe můžu dívat třeba i skrz někoho jiného, no. Že tady je fakt jako někdo, kdo mi třeba něco říká, ale není to s tou krásou, jo. Je to spíš prostě s nějakou jako sebehodnotou, no. A já mu jako věřím a tak třeba to je ono, no. Přemýšlím, jestli vlastně ta interpretace z toho může být, že ona vás má ráda a že vás přijala vlastně takový, jaký jste, tak pro vás to najednou má tu hodnotu ve vztahu to, k sobě. Je to možný, no. Je to možný, ale já možná by se to tak dalo říct. Takhle se mi to líbí. Tak řekněme, že to tak je. Ale asi jo. Já jsem nad tím nikdy asi nepřemýšlel tak, abych se snažil to nějak jako pojmenovat, protože já jenom vím, že to tak je a vím, co mi to dává, ale já vlastně nevím proč, ale tohle to dává. To docela dává smysl. Co byste radil vlastně jako někomu, kdo si prožívá něco podobného, ať už s jakýmkoliv kontextem, s jakýmikoliv projevy, jenom vlastně, když se dokážete jako vžít, že někdo si prochází nějakou situací, tak co byste jako... Já když jsem dělal ten podcast, tu Hranu, tak to vidělo docela dost lidí. A vlastně mě šokovalo, kolik lidí se mi napsalo nebo se mi přihlásilo, že vlastně to znají, že to mají podobně, že se v tom poznali a že vlastně jsou strašně rádi, že jako někdo, o kom by si asi mysleli, že to tak nemá, to tak má a že to je vlastně do jisté míry normální nebo spíš, že to není nic jako fatálního. A to mě vlastně strašně potěšilo na tom, no. že i to, že já o tom nějak mluvím, byť jako blbě, jak slyšíte, ale že se to snažím nějak jako pojmenovávat a že spíš tak jako civilně tu věc, protože myslím, že to může působit dost jako zvláštně a nepochopitelně, že to může někomu pomoct. No já nemám moc rady, protože můj
jako určitě bych asi řekl, že by si lidi neměli bát říct si o pomoc, což ale ode mě, jako od někoho, kdo si o tu pomoc v podstatě neřekl a v podstatě k němu přišla dost jako náhodou, případně si o ní řekl jenom od přátel, je jako trochu alibistický, možná pokrytecký. No. Nicméně si myslím, že je to jako důležitý a že ti lidi si tím třeba ztrácí, zkrátí ten čas, který já jsem vlastně tomu věnoval relativně dlouhej a třeba to může být jednodušší. No.